chvála Kristu, my vás s Verunkou zdravíme. Zdravíme všechny malé misionáře, misionářky, všechny vedoucí misijních klubíček i vás ostatní, kteří se díváte na toto misijní video, jak si vyrobit misijní růženec. Někteří děti si mě budou pamatovat z loňské misijní pouti v Klokotech, kdy jsem s vámi vyráběla tyto misijní náramečky. A teď bych vám chtěla připomenout, jestli pak víte, kdo vymyslel takhle barevný růženec. Byl to arcibiskup Fulton Sheen v roce 1951, kdy navrhl tento celosvětový misijní růženec. A tato modlitba růžence má na pomoci papeži a celé církvi plnit misijní příkaz. A každý světadíl má svoji barvu. Tak se teď projdeme. Já začnu zelenou. Zelená je barva Afriky a připomíná nám barvu tropických pralesů. Červená je barva pro Ameriku, jako barvu jejich domorodých obyvatel. Bílá to je naše evropská, jako barva naší pleti a symbolizuje také stolet svatého otce. Modrá je barvou oceánu a připomíná nám ostrovy Oceánie a Austrálie. A žlutá to je barvou svítání na východě a představuje Asii. Teď bych vám chtěla ještě ukázat další růženec, také misijní, ale je to růženec určený pro slaboruké. Je to pro lidi se sníženou citlivostí v rukách. Tam jenom je takový rozdíl, že ten růžencový uzlík je delší, než je ten běžný. Protože lidé se sníženou citlivostí v rukách, když se modlí, tak můžou tenhle ten snadno přehlídnout a nenahmatají ho. Prostě ho necítí v rukách. Proto jsem vymyslela delší a ty malinké kuličky jsou tam jenom pro okrasu a jenom ten uzlík prodlužují. Není to zrávasový korálek. A teď bych vám chtěla představit naší babičku, která už dávno mezi námi není. A kvůli této babičce jsem začala vyrábět tyto růžence. Naše babička jednou dne přestala chodit, a protože se jí rozpadl kyčelní kloub a kvůli bolavému srdíčku ji nemohli doktoři operovat. A proto chudinka musela celých 4,5 roku sedět a ležet a jezdit na vozíku, pokud chtěla jít ven. A když si takhle všimnete, a ještě blíže, na tom obrázku, když si všimnete, babička má jakoby vykousnutou nohu, taková díra, a to je bercový vřet. A ještě jsem chtěla zmínit, že tento obrázek namalovala Aja, když jí bylo tenkrát 5 nebo 6 let a teď už jí 14 let. A babička takhle trávila vlastně celé dny a noci a když nemohla spát v noci, tak prostě se modlila růženec nebo korunku Božího milosrdenství nebo křížové cesty. Tak a teď konečně to slíbené video, jak si vyrobit svůj misijní růženec. Co k tomu bude potřebovat? Vaše šikovné české ručičky a vaši chuť. Připravíme si 5 misijních barvách korálu. Máme tady australskou, asijskou, africkou, americkou a vaši bílou evropskou. Teď si vyrobíme tento misijní náramiček. Takže já tady ukážu takový drát, si připravte, kde na druhém konci ho zauzlujete a bude to používat jakoby jehlu. Je ho dobrý používat proto, že ty dřevěné korálky jsou při výrobě hodně i slepené a špatně by se vám navlíkaly na šňůru nebo na pruženku. Já už mám takhle připravený, takže si připravím pruženku, já vám to ukážu zblízka. Vezmeme tady to očko, uděláme a protáhneme tam tu pruženku, jako když navlíkáte jehlu. Tak takhle necháte, podržíte, podaně zafixujte tam a ty korálky přehoďte na pruženku. Já pruženku nestříhám, já ji stříhám až v momentě, když už mám navlečené, aby zbytečně neměla ztráty. Tak a teď, když se podíváte na ten
růženeček. Já začínám takhle v těchto barvách, anebo takhle, protože chci mít uzlík ne u křížku, ale naproti. A pak to zauzujete tolika uzly, kolik uznáte za vhodné. A dávajte si pozor z začátku, že nesmí uzlík v žádném případě klouzat, jinak se vám časem rozváže. A pokud chcete ještě větší jistotu, tak můžete použít lak na nechty anebo sekundové lepidlo. Ale to já radši tady nepoužiju, protože bych si tu slepila ruce. Další růženec už bych nenamotala. Takže tohle máme emisijní nárameček. Pak tady ještě k tomu mám růženeček desátkový. Tam je jenom rozdíl, že křížek je trošku v jinom tvaru než v tom plusovém. A to jenom pouze na modlení pro kohokoliv, kdo nechce náramek. A ty malé korálky jsou tam proto, aby vám nastavili dílku toho náramku. Takže když budete chtít mít větší náramek, tak prostě kolem toho křížku si dáte víc malých bílých kuliček. Takže to jsou desátkové růženečky. Perunko, teď si vyrobíme klasický dřevěný růženec. Já tady Veronce předám pruženku a ta si bude navlíkat nějaký náhrdelník, aby se nám ty nenudila. Teď si vyrobíme tento klasický dřevěný myslený růženec. Budeme potřebovat k tomu. Budeme k tomu potřebovat tuhle šňůru. Ta technická žaluziová. Když budete nevíte jak dlouhou, tak při takhle velkých kuličkách centimetrových já napřáhnu obě ruce, natáhnu ruce a ještě nějaký menší kousek. A to ustřihnu. Aby se vám netřepily konce, tak je zapalíme ohněm. A teď si připravíme trubičku. Můžete použít i brčko. Ideálně by bylo brčko z takových těch balónků, protože ty brčka jsou pevnější. Ty klasické na ty pití jsou měkký, ale já mám kovovou, mě vyrobil můj manžel. A teď vám ukážu ten uzel. Musíte si dát vždycky nějaký kousek. Asi tak, já nevím, kolik je to centimetrů, 5, 7. Abyste měli potom na zakončení růžance. Myslím, že začínat hned na začátku, ale tady někde plus minus. A dáte šňůru na trubičku na pravou stranu a doleva 7x. Takže doprava jednou, překřížím a 7x doleva. 1, 2, 3, 4. 5, 6 a 7. Můžete mít i 5. Já používám 7x, počítám, protože aby byl uzlík delší. Tak protáhneme z levé strany ten druhý dlouhý konec. A srovnejte si šňůru, aby nebyla překroucená. A protáhněte celou tou trubičkou. Ale pořád pevně držte ten namotané brčko. Podržte pořádně, vysunete brčko, to dáte pryč. Já se to teď nevidím. A teď těch prstech dotvarujete ten uzlík. Takže když by se někdo chtěl modlit za někoho, komu bude patřit ten růženec, tak v tomhle momentě utahování je nejlepší příležitost, protože v tu chvíli nepočítáte. Buď počítáte korálky, anebo je, když ovinete 7x brčko a při tom počítání se modlit nedá. Takže když už máme uzlík hotový, vytáhneme to brčko. Dáme si drát. Na drát zase dřevěné korálky, 10 samozřejmě, začínáme africkou barvou. A zase drát pro to, aby se to lépe přesunovalo na tu šňůru. To na to můžete použít i silnější drátek, než jsem měla předchozí. A zase provlečete, jako když navlíkáte jehlu. Teď to musíte zafixovat, aby vám to nevyklouzlo a korálky neutekly, stát se to může.
A zase jednoduše přendáte korálky na šňůru. A zase uzlík. Tak, doprava a překřížit tahle. A sedmkrát doleva. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest a sedm. Přidržíme. Tak, teď vezmeme ten druhý konec. A z té levé strany ho provlečeme. Držíme, držíme ještě, nepouštíme. A když tam už takto, jestli to je vidět, tak, tak dáme trubičku a zase uzlík dotvarujeme. Tak. Je na vás, jak si uděláte uzlík daleko od korálku, jestli chcete hned volný, anebo jestli se ho uděláte natěsno. Když já ten natěsnu, tak to nevadí, protože časem se opotřebuje a ta mezera se tam udělá také. A tak budete pokračovat dál. Teď vám ukážu, jak se zakončuje takovýhle růženec. Už jste si ho namotali v všech misních barvách. Smete žlutý korál, navlíknete ho na ten drát a teď provlečete obě šňůry do toho žlutého korálku. Tak jedna šňůra. Zase se vrátíte dovnitř. Jestli vám to půjde, můžete i rovnou najednou. Tak. Tak. A takhle se spojí růženec. Tak tady na tom uzlu, když dělá tenhle růženec, tak tam jsem vždycky opravoval několikrát, protože se mi nedařil. Tak a ten se dělá takto. Vezmete obě šňůry naraz. Tak. Jednou doprava a dvakrát doleva. Jednou. A tady, když si pak uděláte na začátku špatně tu šňůrku, budete mi hodně krátkou, tak se vám může stát, že ho tam nemusíte provlíct. A zase zleva provlečete šňůru. A ještě, když takhle posuneme, a tady dáme ten druhý cancour. Tak. No, tak a takhle utáhneme. Nevím, jestli to bude v těch prstech vidět, protože mi se to dělá takhle špatně. Tak, no, mám to s velkou mezerou, ale... Tak. Takhle se udělá ten konec. A teď navlečeme. Tady nemám připravené. Červený, bílej a modrý korálek do ocásku. To jsou jako barvy naší vlajky. A dát se mi to nějak zamotalo. Někdy vám může dělat neplechu právě ta zatavený konec, že nejde províct. Takže já se pak někdy i stříhám, když protahuji pak ten křížek. Tak a teď co s tím koncem? Teď jednoduše ustřihnete a vezmete plamen a zatavíte. Takže vzhledem tomu, že se mi tam nepoved, já ho tam nechám, abych si ho pak mohla v klidu předělat. Tak mám tam velkou mezeru a ta se mi nelíbí a zase uděláme. Jednou tam a sedmkrát doleva. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, tak.
utáhneme, dotvarujeme a teď dávejte velký pozor. Teď tam budu dávat křížek. To je zakončení. Tak já si dám asi slabší drátek. A ten křížek. Dejte rovnou i ten. Nejdřív křížek a pak korálek. Obojí provlečete najednou. Tak. A teď mám zakončovat. Ten uzel se totiž udělá mezi korálkem a křížkem. Takže si musíte srovnat křížek. Takže já nevím, jestli to teďko bude vidět. Já mám v pozadí vidět Verunku a já nevím, jak to mám nastavit. Takhle to vypadá, když to takhle srovnám. Počkej, jak to... Jo. Jedna, dvě, tři. Když vám nevystačí, nevadí. Stačí i třikrát, čtyřikrát nebo pětkrát na tom konci. A jestli se mi to povede, protože když se mi dívá tisíc očí, tak se mi to nedaří. O, takže takhle. Utáhnete. Ušmiknete, vezmete oheň a zatavíte. Takže já to teda udělám, abyste to viděli. Když tak si to přemotám. Je nepovedený růženec. Tam prostě vezmete takhle. Jednoduše. A strčíte dovnitř. Tak a to samý uděláte s tímhletím. To můžete udělat rovnou, když hned po utažení. Tak. A také stačí strčit do korálku. Tak. No a máme růženec. A pamatujte na to, když si budete vyrábět své růžence, nezapomeňte si je donést k vašemu panu faráři, aby vám je požehnal. Bez božího požehnání má nelidské namáhání. Takže takhle už pak budete mít z lásky namotaný a knězem požehnaný. My se s vámi, s Verunkou, loučíme a doufám, že naše video bylo pro vás inspirací, abyste si mohli vyrobit svůj vlastní misijní růženec nebo jakýkoliv jiný. Tak se mějte krásně a snad brzy na viděnou na některé z misijních akcí. Ahoj děti!